Nebojte, protože maturanti si dnešní večer vybrali a vybrali si ho právě s tímto tématem Božská komedie. A maturanti 4. A gymnázia Jirovcova se nebojí komedie. Thank you.
mám tu velkou čest odstartovat slavnostní chvíli, protože čtvrtá A je připravena. Červeném koberci můžeme uvítat Lukáše Adama. Jako malý dlouhý popelářem, ale teď míří ke strojeřině. Říká se o zrstcí, že je duši, ale on opravdu duši má, protože kvůli studiu tráví většinu času v Budějovicích a domů někdo jíždí na víkendy. Třeba je nezapomenout na fotografii. Převzít si veškeré věci. Kdyby miluje inteligentní humor, ráda se směje a dokáže se zasmát i sama sobě. Ráda má přírodu, zvířata, miluje svého přítele, miluje svoji rodinu a je schopna pro ně obětovat cokoliv. Úsměv, krásné šaty, značí, že je připravena Pavla Petráňová. Jejím ten je, co děláš s láskou, děláš dobře. Její koníčky jsou hra na kytaru, na klávesi a ráda fotí. Student, kterému něco dlužím. A dny zúčtování přijdou. Václav Škopek! Vídají, že může být až mýtickou bytostí ve příště. Protože ho často nevídají. Ale teď, dámy a pánové, teď je tady! Přichází nám skoro až princezno Jozný.
moje vlastní slovo. Ani ráno, na tohle jeden z momentů. Kdy bez jeho nedá ani ráno. A po jejím boku stojí stejně chytrý, bodrý pán. Jeho smích tvou blest zvojí. Budíš kočer pořád a děj se si nebere. Číst španělské spisy a za tomu patří poklona. Tak popustíme už do formy. Bude to teď trochu nemotné. Paní Adamská, poskakujíc, tralala, nesehla, vytrhla. Dobře ona, a ještě lépe podpěra, vysvětluje zas a zlova, dokud všichni nechápem, jak pak stála česká země. Dary. A já bych vám přál, aby nejenom dnešní večer, ale celé studium na našem gymnáziu pro vás bylo jednou takovou božskou komedii. Hezký večer. Ať věci, které přichází, ať budou dobré nebo špatné, tak můžeme říct a věříme v to, že tato třída zvládne veškeré nástrahy života. A na to slavnostně připijeme. Hodně zdaru v životě a v maturity. Čekáme. Sbírání toho štěstí, které na vás napadalo. 6, 5, 4, 3, 2, 1, jdeme na to!
dělají inkluzi pro dospělé. Naším úkolem a mým úkolem je šáhnout do krabičky. Šátrat a šátrat. Měnou barvu, je tam červená,